PS Forever, třetí část. No, já jsem tak krásná. Tak je nic. Miley? Ano, krásná Mango? Musíš mi jako říct Fiale a Maje a tuto. Miley? Majo, Fialo, pojďte sem. Co zase po nás chcete? Přesně tak, a buďte sticha, přijde zde Mango. O, já jsem Mango, super hvězda. Jo. Vy jste ale pěkné svině. Slyšeli jsme špatně? Nebo jste řekli, že jsme svině? Slyšeli jste ať moc dobře. Tak to teda ne! Vy si na nás hubu otevírat nebudete. Tak tohle jste přehnali. Drž zobák, prcku. Teď jsem se skutálela. No a co? Fialo, i hned sem pojď. Nedělej, že jsi mrtvá. Co jste to? Mango, co se s tebou děje? Ahoj. Ahoj, Pepper. Ahoj, Pepper. Je, čau, Mango. Vy jste moje nová kamarádko. A kde je ta? To je Miley, že? Přesně. Ty jsi vážně tak roztomila? Au, jsi blbá nebo nerosteš? Přesně tak. Ty na nás jako hubata nebudeš. Mango, jsi v pořádku? Já? Co? Já jsem v pořádku stejně. Ty už jsi nám Pepper k ničemu. Jsi hnusná. A ty jsi děvka. Drž! Pisk! Přesně tak. Růžové barbíny, ale drž zobák, nepředváděj se. Nepředváděj se, jak se mluvíš. Holky, co to děláte? Já jsem super nová, teď jste mi udělali čáru. Víš, jak to bolí? No a co mi je Pepper jako potom? Jsi rozkousená, no a co? Nedělej ze sebe, babička. Jo, no. Holky, co to s váma je? S náma? Nic. A co je s váma? Vy jste pěkné barbíny. Lituji, že jste moje kamarádky. Tentokrát už nejste nikdy v životě. Pepper, počkej, Pepper. Co jste jí to provedli? A za to všechno musíme my, že? Jo, no. Zvězdi z našeho pokoje. Jo, musíš pořádně, sestro. Jo, jo. Holky, co se s váma je? No, kdybys na nás nebyla Fialko hubata, tak by se nic nestalo. Lituji, že jste moje sestry. Pojď, Majo, jdeme odtud pryč. Stejně si mi k ničemu, Fialko. Nemáš žádné peníze. Jo, a Fialo? Ha? Až budu mít nějakého kluka, tak ho zabiju. Pojď, Majo, jdeme pryč. Cože? Oni vážně odešli? Ne, ne. Holky, oni opravdu odešli. No a co? Vydržíme to aj bez nich. Jo. Dáme novou textovku. Pokračování příště. Holky se opravdu změnily. Jo.